Tohle je Erček, Wi-Fi autotester a nyní vám předvedu jeho funkce, obsluhu, využití v praxi, nastavení a podobně. Jako první začneme nastavením profilu. Tento profil si můžeme buďto vytvořit přímo v tomto zařízení, anebo si jej můžeme vytvořit a nastavit v AirCheck manažeru, který je dostupný ke stažení na stránkách výrobce. Profil máme zaheslovaný, takže nyní jako první si zadáme příslušné heslo a načteme profil. V pravém horním rohu vidíme, že se nám profil načetl. Již tam není default, ale název profilu. Začneme možností autotest. V této možnosti vidíme čtyři testované parametry, které nám přístroj vyhodnotí. Je to Air Quality, Ad Hoc Networks, Rogue Access Points a Network Quality. Air Quality značí obsazení kanálu na frekvencích 2,4 a 5 GHz. Ad Hoc Networks zobrazí vyhledané ad hoc sítě. Rogue Access Points jsou neautorizované sítě. Vzhledem k tomu, že v okolí Slezské univerzity je takových sítí spousta, tuto možnost jsem zakázal, jelikož by díky ní autotest neprošel. Network Quality značí kvalitu připojení k sítím nastaveným v profilu. V profilu jsem si nastavil pouze jednu síť, SU Fyzika. Vidíme, že autotest proběhl úspěšně. Nyní se podíváme na jeho detaily. Jako první uvidíme obsazení Wi-Fi kanálu, které dopadlo úspěšně stejně jako signály způsobené interferencí a šumem. Toto zařízení žádné ad hoc sítě nedetekovalo. Nyní prozkoumáme zmíněnou síť SU Fyzika. Zařízení nám vyhledalo dva přístupové body s dobrým signálem. Nedetekovalo žádnou interferenci, na obou přístupových bodech byla použita stejná ochrana a připojení proběhlo úspěšně. Nyní se podíváme na threshold summary, což jsou přednastavené informace, které nám určují, zda test proběhl úspěšně. Tyto hodnoty můžeme změnit v nastavení. Test si lze také uložit pro případ, že bychom ho v budoucnu potřebovali. Můžeme si jej prohlížet buď přímo v zařízení nebo v softwaru AirCheck Manager. Nyní použijeme možnost Channel Usage. V prvním řádku vidíme obsazení kanálu na frekvenci 2,4 GHz a druhém a třetím řádku kanály na frekvenci 5 GHz. Již na první pohled můžeme vidět, že obsazení kanálu je minimální. Podíváme se tedy na nejvíce obsazený kanál, tedy kanál 11. Na tomto kanálu běží 5 přístupových bodů, 3 se stejným SSID. Obsazení kanálu Wi-Fi připojením je aktuálně okolo 6 až 7% a interferenci maximálně 1%. Zde vidíme seznam přístupových bodů, a nyní seznam klientů. Zde můžeme vidět legendu, která přehledně ukazuje obsazení kanálu Wi-Fi signálem, interferenci a počet přístupových bodů. Networks. Zařízení nám zobrazí seznam sítí a vypíše základní informace k ním. V prvním sloupci vidíme graficky znázorněnou sílu signálu, v druhém SNR, což je poměr signálu k šumu a určuje nám tedy kvalitu připojení. Ve třetím sloupci vidíme druh zabezpečení, ve čtvrtém počet přístupových bodů. Dále vidíme SSID sítě, druh 802.11 neboli druh Wi-Fi,
a po případě doplňující informace. Opět se zaměříme na síť SU Fyzika. Vidíme seznam přístupových bodů, které zmíněna síť obsahuje. Vidíme u nich obdobné informace jako u seznamu sítí. Legenda obsahuje vysvětlení všech zkratek, pojmů a grafických znázornění na seznamu sítí. Nyní se připojíme do zmíněné sítě. Připojení proběhlo úspěšně. Zařízení se úspěšně připojilo do sítě, vyměnilo si s ním pakety a bylo autorizováno. Zařízení dostalo přidělenou IP adresu od DHCP serveru, přidělená IP adresa je validní. Úspěšně proběhla kontrola spojení s výchozí bránou, DHCP serverem a DNS servery. Zařízení nám zobrazilo jejich IP adresy. Proběhlo reconnected neboli opětovné připojení. Zařízení se připojilo na jiný přístupový bod též sítě. Připojení proběhlo úspěšně. Možnost Access Point nám vypíše seznam přístupových bodů a zobrazí prakticky stejné informace jako seznam sítí. Nyní si zobrazíme podrobnější informace o jednom z přístupových bodů. Zde zjistíme vše potřebné o tomto přístupovém bodu. Například SNR v aktuálním čase, SSID sítě, BSSID, druh 802.11, typ šifrování a tak dále. Můžeme použít možnost locate a tím zjistíme sílu jeho signálu v aktuálním čase. Touto funkcí můžeme například zjišťovat sílu signálu na různých místech. Možnost Clients je obdobný seznam jako Networks nebo Access Points, s tím rozdílem, že nám zobrazuje uživatele a síť, do které jsou připojeni. Možnost Locate můžeme použít také u klientů. Bohužel v tomto případě vidíme, že klient je pravděpodobně vzdálen od našeho zařízení, tudíž je signál slabý. Poslední možností je nastavení. V Autotest Settings jsem povolil připojení do sítě nastavené v profilu a zakázal Review Access Point. O důvodech, proč jsem tuto možnost zakázal, jsem již mluvil. Zbylé možnosti jsou nastavení zmíněného Threshold Summary u různých parametrů. Doporučuji tyto hodnoty neměnit a nechat je tak, jak byly při továrním nastavení od výrobce. Settings. Máme povolené obě zmíněné frekvence vysílací sondu a skupinování virtuálních bodů. Edit Current Profil. Ukládání, načítání, mazání a editování profilu. Dále vidíme nastavení jako datum a čas, stát a popřípadě jazyk. AirCheck Information. Zde vidíme sériové číslo, MAC adresu, verzi firmware. V krajním případě si zvolte tovární nastavení.